vole, copyrightový, kurva. Vítejte u druhého dílu Repase Felicie. Come on. Dobrý, tak teď můžu říkat, že jsem se takhle zastavil schválně, anebo přiznám, že se sem prostě tím pupkem nevejdu a sexem se o svěrák. Fuck! Pravá půlka, levá půlka, břicho. Dobrý, Vánoce, dobrý. Koton tak, moji fíreři, hele, koukejte, kdybyste chtěli to, zase tam bude to hučet. Kdybyste chtěli hem to, tři díly, tak budiž vám sláva, podívejte se, co budeme teď dělat, jo. Takže tenhle díl bude o ošetřování a přípravě pro spasování dílů a výměně ramene, teda. Juhu. Hele, tady vidíte tohleto, takže prvotní krok bude vzít si normálně nožík a očistíme si to od toho lepidla, protože někde zůstalo. No, mohl by si zaostřit zase, tak, jo, někde nám to lepidlo zůstalo, takže si to oškrapkáme. A nebojte, nehejtujte hned v těch komentářích, to nejlepší teprve přijde. Pojďme, jdeme na to. Nebo co, foťáku, to už mě poznáváš. Tak, proč jsem řekl o písku? Už jste u mě ve videu kdysi viděli tuhle tu pískovačku od BGS. My máme úplně tu samou, máme v práci, akorát má myslím trošičku jiný ten pytel, teď si nejsem jistý. Tam jsme si ji pořídili už tak před 3-4 rokama možná, já jsem si ji kupoval asi čtvrt roku hned potom. Pískoval jsem s ní třeba třmeny, myslím ve videu. No a to je geniální věc, prostě nenaděláte s tím bordel, koupíte si do toho speciální pískovací písek a má to různý gumový nástavce a připojíte na vzduch. No a pak už výsledek vypadá tak, jak si teďka ukážeme. Neptejte se na cenu, ale já si myslím, že byla do 1500 i s nějakým pískem zdarma a jsou různý druhy, s plechovkou místo pytlíků, jenomže tam zůstává hodně toho bordelu. A ono i tady to není žádná sláva a to si prostě vyberete, kdybyste to chtěli. Tímhle se vyhejbám komentářům, kde jsem to koupil, co to je a jak to funguje. Yes, protože to nevím, kde jsem to koupil, co to je, to jsem vám teď řekl a jak to funguje, to si teď ukážem. Víte, jak jsem říkal, že potom není bordel? Není potom bordel, když s tím umíte. Nicméně, takhle nějak by to mělo vypadat. Čistý, holej plech. Teď samozřejmě zbytečky, co jsou, kam se ta pískovačka nedostane. Jo, dostal jsem se třeba i tady takovýhle flíček, tadyhle ten spodek celý. Jo? Ale teď ten zbyteček vezmu ještě klasickým šmirglem. A zametu. Já bych vám k tomu měl říct ale ještě něco a je to docela důležité. Když takhle to děláte v malé dílně,
nemáte auto nějak zakrytý nebo něco, tak prosím vás hlavně po tom pískování vemte vzduch a celý to auto vyfoukejte vzduchem. A hlavně nestírat stěračema. Jakmile byste dopískovali, vyjeli z garáže a setřeli stěračema, máte mrtvý čelní sklo. Ten písek je řezaný, nebo jak to říct, on řeže prostě, takže byste si oddělali čelní sklo. Takže nic nedělat, jo? A další věc, kterou jsem chtěl říct, když už byste to teda doma měli, protože já vím, že vás to určitě zaujme, protože už v tom minulém díle, v tom Vilda vlogu vás to zaujalo, tak když se vám ten písek takhle vysype, tak výhodou je, že vy si ho takhle smetete na hromádku a stačí předsedit, jenom prostě, když to máte nějaký bordel, jako já tady, tak to předsedíte nahrubo, hodíte to zpátky a pískujete dál, jo, ten písek je několikrát použitelný, prostě on opravdu fakt má tak on je tak drsnej, tak řeže do ruky, že ho můžete několikrát vlastně použít, než se stupí. Překryjeme určitou ochranou, kterou vám ukážu potom. Ale po tomhle základu se pak přesuneme víc dopředu, kde teda uhnily ty... To pískování hrozně práší, pardon. Kde uhnily ty dva držáky toho blatníku. Což mi teda štve, ale musí se to nějak udělat. No a ošetříme i tu chladičovku dole vepředu. No a ten nárazník, jako když seru, ten tam bude, i když to najdou už mimozemštění, vole, v uhlí, tak ten nárazník pořád bude živý. No, takže jo, pokračujeme. Možná vybije foťák, a to nevadí. Teďka jsem normálně se vystrašil. Já jsem se rozhodl, že tadyhle to vedení toho blatníku s úchytem nárazníku, že to odvrtám a hodím to do prdele, ne? No a vlezu na internet a normálně jsem to nemohl najít. ACIčko a všichni tuhle ty prostě jakoby největší dodavatele karosářských dílů to normálně neměli. Takže už jsem začal plašit, že to fakt budu se vyvařovat, což by se mi nechtělo, ono je to teda kousek, ale je to takový blbý prostě a víte, že já to neumím. No, takže naštěstí teda jsem pak našel úplně nějaký e-shop úplně nevýrazný a mají to tam, takže jdu odvrtat a hodím to prostě do prdele, takže v tomhle dílu to nebude, to je jedno. To mi jako nějak vůbec netrápí, ale prostě jde to pryč, obě dvě, nazdar bazar. Føler du deg bad, føler du deg slem, da er det klart at du skal være med hjem. Føler du deg bad, føler du deg slem, du vet at Swan gjør det stort igjen. Tak, pánové, mě se vybil foťa a mezi tím tady někdo přibyl. Schválně mi napište do komentářů, jestli si pamatujete, kde tahle slečna byla naposled. A opět pro úchyly je to mladý, jo? Ne, jak minule, vy prasata. Nicméně, já jsem tady začal vyndávat rameno, což teď nevidíte, ale uvidíte. A prostě za boha mi nejde vyndat čep.
takže se s tím tady chvilku budu štěprat. A pak jsem ještě jenom tady tak, aby se neřeklo, pobrousil a ponarovnal to čelo a natřel. No, a to se stříkne taky ochranou. A jelikož tady máme teda pomocníka, tady už nám to krásně zaschlo. A je potřeba to teda, i když teoreticky bych to mohl udělat až potom. Tyjo, my to uděláme jinak. Teď nevím, jak to uděláme. Rozmyslím se a dám vědět. Máme tady profesionální oblepení. Ne, za to může ta lepenka. A já s tím teď budu muset pracovat. To samý máme i na druhé straně. Ještě, no jo, lepenka. Já ti ale dám ještě jinou. Protože ještě musíme olepit tady spodek. A my si, pánové, teďka dáme na 5-10 minut do vařící vody tohle. Používám Dinitrol 447 a tím si to stříknu. Jo. Tady nahoře jenom malinkou vrstvu, aby mi pak lícovaly blatníky. A třeba tady, když to půjdu rozstříkovat, tak můžu větší, to se nějakým způsobem chytne, nechytná, to je ošetření dobře. Vstup do dutin mám tady, i přesto jsou stříkaný, tak si je taky vystříkáme. No a větší vrstvu dám tady dolů. Ne, máma neví, co je prozvonit, ona to nechá zvonit prostě 10 minut. No a samozřejmě si to tím nastříkáme i tady tu příčku, kterou jsem srovnal do vlnkovýho stylu. To je styl, jo, to takhle jako má být. No a prostě si to ošetříme. Takže, budou další úkoly. Já bych to nechal takhle. Co dál? Dál? Strháme to, co si teď 2 hodiny lepila. Tak to ne.
Aspoň hodinku to tam necháme. Jak jsi to stihla? Jak to, že já jsem celý čistý a ty... To je od té lepenky. A jo. No, taky nevím, kdo to stříká na tu lepenku. To je návštěva u Strady. Podle 100. Je tady 10 minut a vyleze celá černá. Ale dělá reklamu Profi Autu a Mro Autu. Sponzor pořadu. Já mám to z krku. Jsem to zapomněl na začátku říct. Tak, my pokračujeme dál, ale máme asi tak o 14 dní pozdějiš. Možná o týden, teď nevím, protože nám proběhly svátky a všechno tuhle sto. Já jsem byl opět na neschopence. Znáte to. A hlejte, já vůbec nevím, co jste viděli naposled. Myslím, že tady byla Kačka a že jsme s ní nastříkali ty nosníky. Takže nejsem si jistý, že jsem vám to ukázal. Takže já vám to ukážu, no a hned potom, abych nemusel znova zase kecat, tak já už tady mám hemty tyhle sty, jak oni tomu říkají, držák podběhu blatníku. Já bych tomu spíš řekl vedení blatníku s držákem nárazníku, ale oni to nazývají nějak takhle, prostě nesmyslně. Takže klempířina, ty vole, a Robin, huhu. No to bude sledovanost, to zase dojebe. No co? Nemůžeme být všichni šikovní a všechno, ne? Dělám toho málo. Teď jsem si všim, že vás mám stlumený na mikrofonu. To je jedno, snad to půjde vytáhnout. Helejte, takže já vám to jdu ukázat a pak hned muzička a práce, protože tyhle keci... My left hand, I got the balls of the Lord in my right hand. In my teeth, I got the clit of the mother of men. I eat the soul with a spoon and I star the land. I've been a wild, all down with dirt, a brain a wild. In my soul, a hearse up in gas. With the new air up in gas. With the new. A snake in a fist fight, and there ain't nothing that I done have felt so right. I've been slow-moed into a romance. I flipped my hat and then I tore my pants. I've been a wall, all down with dirt, a brain of walls. In my soul, a hearse up in gas. With the new air up in gas. With the new. Jagger put to boat we. I got Alaska to beat that snow we. I've been a wild, all down with dirt, a brain a wild. In my soul, a hearse up in gas. Tak jak jsme na tom? Jsme na tom tak teda, že já jsem přivařil ten plech. Celý jsem ho se snažil co nejvíc podmazat takovým epoxidovým tím základem. Fakt jsem to tam úplně nalil, že to tady proteklo prostě na zem všude. Po zatvrdnutí jsem to vzal karosářským tmelem ještě, aby se tam nic nedostalo. Jo, kolem dokola prostě opatlat, nechat zaschnout. To samý já to dělám i na druhé straně. Akorát vám to netočím, takže tady probíhá to samý. Jenom vám to točím na tuto straně, protože tady mám malinko víc prostoru na natáčení. Ale prostě... Takhle nějak, ono to teď vypadá hrozně prasácky, ale je to úplně jedno, jo, ať tam tý barvy je třeba kilo, to mi je šuma fuk, ať je tam napatlaná úplně, blu, pátý přes dátý, hlavně ať to neschně. No a
Teďka až to vytvrdne znova všechno, teď to nechám prostě, tak si to ještě zbrousím šmirglem a ještě to vezmu jedním základem ve spreji zase. Jo, klasickým tuhle s tím aerosolem artovým. Jo, jenom tak prostě, jakoby, jak bych to řekl, jako základ pro tenhle nástřik. Jo. Takže tím to pak celý takhle stříknu, zase si ho trošku zbrousím a pak na to ještě napatlám tady ten nástřik. Který si tady sice už krásně rozehřívám, ale když to vidím, jak to tak všechno schne, tak tohle možná budu dělat zase až druhý den, takže no to nevadí. Ale uvidíme, já tady chvíli posečkám, jak to bude schnout. Nechci to zase uspěchat, pak se to zbytečně loupe, nedrží to. No a mezi tím asi nic dělat nemůžeme, rameno už tam máme, to jste snad minule viděli. No, tady všechno máme připravenýho. Mohl bych udělat nástřik blatníků, já mám ale furt jenom jeden blatník zevnitř, ale to určitě, když už to teda budu používat, tak to udělám, jenom nevím kde, protože tady se fakt nedá hnout. Ale to nějak vymyslím, no. Nějak si ho tady položím, třeba na zem a nějak to udělám. Uvidíme, ale chci to dělat zároveň s tímhle, takže pro mě pauza, pro vás nic. Tak jsem tomu pomohl horko s duškou. Ne, samozřejmě jsem chvíli dal pauzu, už to mám nastříklý v tomhle základu teda, v tom sprejovým, v obě dvě strany. Ale teď už by to fakt jako chtělo nechat vytvrdnout jako hodně, ať si to všechno pěkně to. Takže já to takhle nechám a buď se tímhle tenhle díl ukončí, aby to nebylo moc dlouhý a v příštím díle už vidíte, že to je zastříkaný a uděláme si dutiny a blatníky a tuto. A nebo to ještě v tomhle díle nechám, že si ještě udělám blatník, nastříkám tohle a dutiny, aby to bylo všechno v jednom, ta příprava pro lak a ošetření. No, taťka tady stříkal, víš, sprej. Ňam, to není ňam, to jenom voní, ale není to ňam. A já mos. Jo, počkej, ne, prstem do toho neto. Hele, to ví, pojď sem. Ne, studí ruce. Studí tě ruce, pojď sem ke mně. Pojď sem ke mně. Ty blázne, ty jsi šál do vody, ne? Jo, vždyť jsi nemocný. Hele, pojď říct do kamery. Já vidíš, já tam mám helmu. Máš tam helmu, ano, a motorku, vy tady máš všechno. Jseš motorkář, že jo? Hele, řekneš tady do foťáku čau? Vždycky do kamery kraviny, viď? Helejte, děkuju za sdílení, za odběry, po případě Patreon nebo členství, jako vždycky. Tam mi to hrozně moc pomáhá. Mrkněte se na to. A já se s váma loučím. Tak pa, pa, pa. Pa, pa, pa. Tak, šikovnej. I got the cockoodle devil in my left hand. I got the balls of the Lord in my right hand. In my teeth I got the clit of the mother of man. I eat the...